Ahoj, já jsem Pavel Machek. Když zrovna pracuju, tak si hraju na kernelovýho hackera a hraju se na něj už docela jako hodně let. No a když zrovna nepracuju, tak si hraju s telefonama a v poslední době s hodinkama. Takže jste mě měli šanci vidět na předchozí přednášce o hodinkách, to bylo o těchhle. A teď teda budu povídat o telefonech. Tak, co bychom chtěli? Chtěli bychom telefon, že si nějaký vyberu, jaký se mi líbí. Načež, jakou si vyberu distribuci, vyberu si prostředí GNOME nebo KDE nebo nějaký jiný, který mi vyhovuje, vyberu si aplikace, pak si to nainstaluji a používám. No a tam ještě úplně nejsme, ale už jsme na cestě. Takže co první, jako jaký hardware? Ten hardware poměrně jako hodně ovlivňuje výběr, protože pokud si vyberete špatný hardware, tak budete akorát nešťastný, ty peníze za to v podstatě nestojí. Hardware, který začal tuhle druhou vlnu Linuxových telefonů, je Librem 5, což je poměrně jako drahá věc, ale Purism si ty prachy zaslouží. Má to 3 GB RAMky, 4 jádra a je to relativně cihla. Má to jednu nevýhodu, má to dobrý komponenty průmyslový a vydrží to jenom 10 hodin na baterie. Nebo možná ještě prostě nějakou krátkou dobu. Což není dokonalý. Na druhou stranu ten PinePhone, což je to, co teď držím v ruce, to je taková prostě normální už jako placka, pádlo, jak je dneska zvykem, by bez toho Librem 5 nikdy jako nezvniknul, protože by na to nebyl software. Ten PinePhone by měl být výrazně levnější, jinak je ten hardware dost podobný, je to menší cihla. Co je důležitý, výdrž je podstatně lepší, aspoň v tom uspaném režimu. Librem 5 se pyšní killswitchema hardwarovejma, když jste paranoidní, nebo pokud prostě jste naštvali nějakou vládu, tak killswitche se hoděj. Ten PinePhone nemá taky, ale nemá je tak hezky velký, takže jsou schovaný někde pod baterií. Ale v podstatě je to ten hardware, který jako asi bych mohl s nejklidnějším svědomím doporučit, i když to není hardware, který používám. Tak, pak je tu PinePhone Pro, což je prostě evoluce toho PinePhoneu. Je to maličko tlustší, maličko silnější hardware, dražší. To, do jaký míry to zatím spíš pro vývojáře, už si nejsem jistý. Možná, že už se to dostalo do použitelného stavu taky. Takže byste o něm možná mohli taky uvažovat. Tak, pak je spousta jiného hardwareu. Pokud vás zajímá poměr cena výkon, tak prostě PinePhone jako nemá úplně dobrý tenhle poměr. Takže najdete nějaký OnePlus 6T nebo něco takového na bazaru za dobrý prachy. Ty Androidi mají klidně prostě kolem 10 GB RAMky a klidně 8-10 jader, jo, ještě na víc výkonných jader. Jenže prostě ty Androidi nebyly úplně navržený pro Linux, jsou jich strašný mraky, lidi se nejsou schopní shodnout na tom, který prostě... jo, není tam schoda, prostě PinePhone všichni vědí, jeden, kupte si PinePhone. Těch Androidů jsou mraky. Pokud vás nějaký konkrétní zajímá, nebo prostě jste masochisti, nebo jste kernelový hackři a chcete si pohrát s něčím, s nějakou výzvou, tak se podívejte na wiki od Postmarket 8, tam je dlouhý seznam zařízení a co na nich funguje, co na nich nefunguje. Případně můžete poslat nějaký prachy, nebo podporu, nebo srdíčka, ty se jmenují soumainline.org, to jsou lidi, kteří se zabývají portem Linux a ten Qualcomm. Jo, co bych měl říct, rozdíl v tom Qualcommu, když chcete levný telefon, je dobrý dát tam prostě výkonný systém on-chip, který má i modem na tom samém balení, na tom samém čipu. A to jsou ty Qualcommy typicky, jo. Žádný z těch Libremů, PinePhoneů nemá tenhle systém. Má tam prostě CPU nebo systém on-chip a modem. Pěkně oddělený krabičce. Můžou mít killswitche, na druhou stranu odrazí se to na ceně a velikosti a tak. Tak. Co bych možná doporučil, Motorola Droid 4 je takový sympatický telefon,
který doufám, že ještě někde mám, protože používám jako primární, jo, to je tady. Je sympatický tím, že je, že má klávesnici a není drahý, možná se tady budete ho shánět trochu těžko, ale kdybyste ho chtěli sehnat, tak vím, kde ho sehnat za výhodných podmínek, řekněme. Jo, měl by stát nějaký zhruba 2000 a je to teda starší kus hardwareu, jo. Dvojádro na gigahertzu a něco málo. Limitující podle mě tam je tam pouze gigabyte paměti. Na druhou stranu na gigabajtu ještě pustíte browser, když nebudete otvírat 17 tabů. Jeho podpora v kernelu je slušná, takže prostě asi můžu doporučit. Kdo by chtěl opravdu retro, nebo kdo jí má? Kdo tu má 900 nebo ji někdy měl? Jo, tak jako 900 je nesmrtelná teta. V podstatě taky můžu doporučit, prostě měla by mít cenu dneska opravdu nízkou, nějaký 200. Limitujícím faktorem je to, že to má 256 MB paměti. S tím si fakt jako nemůžete vyskakovat. Jo, co jsem chtěl říct u toho Droida, asi nebudou drivery na foťák, jo? Nepočítal bych s tím. Ostatní věci fungují, foťák si myslím, že by byl těžký, nepočítal bych s tím. Nokia 900 je super, ale je to starý hardware, takže tam prostě browser bude asi trošku potíž. Každopádně už fungují i hovory. Jo, dobrá věc, hovory se na telefon hodí. A projekt MIMO Leste, prostě já jsem s ním bojoval, myslím, že to nepůjde a oni to tak dokázali dodělat, takže by tam měly i hovory v nějaký rozumné kvalitě. Tam jsou i drivery na foťák, jo? Teda kernelový drivery, bohužel foťáky jsou složitá věc. Tak, PinePhone podrobně. Tady máte technické údaje, je to prostě poměrně běžný, relativně moderní telefon. Jo, má to kolem 180 gramů, 6-palcový displej, nějaký all-winner SoC, pak je tam Quactel modem na separátní destičce. Má to kill switche, má to sériovou konzoli, má to Wi-Fi, Bluetooth, má to USB-C port. Tak, zmíním foťák. Foťák je 5-megapixlový, ale chytrej. Chytrej foťák znamená, snadno se podporuje a není s ním legrace. Typicky ne moc dobře fotí, je to nějaká webkamera, jo? Kdyby to někoho zajímalo, tak k tomu PinePhoneu se dá koupit rozšířený kryt s i20čkem, takže můžete mít klávesnici. Kdybyste chtěli bastli to i20čko vyvedený ven, můžete tam přidat nějaké svoje věci. Má to běžný senzory, akcelerometr, gyroskop, kompas, osvětlení, blízkost, je tam RGB ledka. Tak, Librem 5, tato začala. Je to dost podobná jako PinePhone, jenomže má IMX8, což je průmyslový a jako velmi hezky dokumentovaný modul, nebo průmyslový system on chip. Má to obrovskou baterii, no a vydrží na ní 10 hodin, no. Co je na něm zajímavého? Má tam 13 megapixelový hlavní foťák, který je hloupej. Hloupej foťák má tendenci fotit líp, ale je s ním víc zábavy a víc práce. A dokonce má ostření fázovou detekcí. Face Detection Autofocus. To je úžasná, složitá, pěkná věc, kterou jsem si taky moc jako vyhrál. Tak, Droid 4, to je tenhle ten Android. Vejde se do kapsy, což je úžasný, protože já jezdím na koni a nepotřebuju úplně jako takovýhle pádlo. Jde tam dual bootovat Android. Jde tam dokonce jako... Nebo takhle, ten Droid 4 je nějaká následovnice N900, když se to úplně nezdá, a byla jako poměrně oblíbená. Takže proto se ženete hodně operačních systémů. Takže já tady mám dvě verze Androidu. Starý Android, který nežere skoro baterku vůbec, ale úplně k ničemu.
novější Android, který baterku žere víc, ale něco málo na něm jde používat. A má Emo, který teda žere baterku ještě o kus víc, ale je to něco rozumného. LTEčko v Evropě vám nebude fungovat. Tak. Teďko, jako co se stalo, špatné věci, trochu za ně můžem. On Microsoft vlastně nebyl tak špatný. Microsoft dělal jednu dobrou věc, dělal nám dobrý hardware. Když to byl Microsoft, tak prostě lidi neměli tendenci si vymýšlet krávoviny. To bohužel skončilo. Jo, Linux běží na všem, takže výrobci hardwareu mají tendenci vyrobit cokoliv a říct, proběžíme na tom Linux. No. A druhá věc je, že kdysi dávno kernel dělal hardwareovou abstrakci a pak jako už to přestalo být udržitelný. Takže ty PCčka vlastně všechny jsou si na úrovni jako uživatelských rozhraní hodně podobný. Bohužel telefony ne. Začalo to u tiskáren, to se nás netýká, ale modemy jsou prostě každý jiný, kernel nemá abstrakci, grafické karty, grafická karta je malý počítač, ale hardwareová abstrakce chybí, kamery, dekodování videa, nabíjení. To všechno potřebuje podporu v Userlandu dneska a ta podpora se potenciálně liší mezi jako různýma telefonama a někdy se liší jako opravdu jako velmi významně. Takže víc práce pro nás, bohužel. No. Tak, co je dobrý vědět o modemech? Tam nastal nějaký strašný věc, kdy prostě vznikly AT příkazy, které jsou ale totální peklo. Ty AT příkazy jsou určené pro zadávání uživatelem a oni se nehodí ani na to, jako, jo. Ale pro komunikaci počítač jako fakt nehodí. Není tam nějaká prostě test suita, takže každý výrobce prostě to má zabugovaný, každý výrobce má zabugovaný jinak. I ten Quectel, který se snaží mít hardwareový modul, který prostě prodává, tam má jako chyby, já nevím, jestli tam jako nemá tam ring, nebo prostě něco takhle důležitého tam jako chybí, jo. A ono se typicky to dá udělat nějak jinak, prostě tam jsou strašně možností, na tom AT příkazu si se třeba vyberete, chcete chyby numerický, nebo chcete chyby textový. Dáte AT příkaz, jo? Takhle to nejde. Takže je potřeba nějakou abstrakci, no a protože je to Linux, abstrakce vznikly dvě. Jedna je Ofono, jednoduchý, milý projekt udělaný na telefony, a pak vzniknul Modem Manager. Bohužel svět si vybral Modem Manager, on má podporu nějakého QMI, což je binární interface, takže to trochu chápu, ale není to jednoduché a na telefony to není moc vhodný. Ale nejspíš to vyhraje. Tak, každopádně Ofono ještě nezatracujeme, prostě je to jednodušší, tím pádem se to vyvíjí líp a používá to třeba prostě MIMO Leste a na Androidu to možná bude třeba jediná volba. Zase na QMI telefonech bude asi jediná volba Modem Manager. No, není to dobrý. Grafická podpora, aby toho nebylo málo. Grafická podpora je těžká. Stali se jako věci, které jsem už si nemyslel, že se stanou. Takže třeba existuje hardwareová akcelerace na Android 4, což prostě nevypadalo, že by mohlo být. No, ale máme tady zase prostě dvě možnosti. Máme tady X11 a nemáme Wayland. Pravda je, že X11 jako funguje dobře, jenom je to maličko prostě už jako prostě tam obsahuje spoustu věcí, které vlastně nepotřebujete, takže jako trochu dává smysl se k tomu Waylandu dostat. Na druhou stranu, ta X11 se vyvíjela spoustu let a ty lidi udělali dobrou práci, takže mě vlastně možná na mému vyhovuje, že tam mám X11, protože mi tam funguje XRender. Na Waylandu jsou s tím potíže prostě pořád. Jo, na druhou stranu, budoucnost se asi jmenuje Wayland. Tak, grafická prostředí, nebyl by to Linux, kdybychom jich neměli přehršel na výběr. Na druhou stranu, jako to je možná dobrý, protože ty velký už zjistili, že prostě telefony existují a pracuje se na tom. A té práce na té grafické straně, na tom grafickém prostředí je nejspíš jako o hodně víc, než na tom hardwareu. Jo? Ten hardware je viditelnější, je potřeba ho udělat, ale tohle je to důležitý. Grafické prostředí jsou důležitá věc.
Takže na desktopu znáte velký prostě svatý války, GNOME versus KDE. To samé se přeneslo prostě do telefonů. Nevím, jak se jmenuje ten GNOME, asi GNOME Mobile nějak. Každopádně máme Plasma Mobile, jo? Poš se jmenuje vlastně ta věc, kterou já používám. Tak. A to je dobře, jo? Chcete mít konkurenci, každý má svoje výhody a nevýhody. Mně se líbí GNOME, protože prostě GTKčko umím líp než QTčka. Takže prostě vyberte si, co potřebujete. Očekávám, v době, kdy jsem si hrál s Pinephonem já, ten Phosh tam fungoval hezčej než ta Plasma Mobile. I když ta Plasma Mobile byla jako hezčí, ale prostě bylo vidět, že tam jako je víc nedodělaných míst. Vyberte si. Mně se líbí MIMO. MIMO se mi líbí proto, že to teda... Tam si můžete vybrat, pod MIMO funguje i KD, i QTčka, i GTKčko. Protože ono to GTKčko možná není dobrý nápad dlouhodobě. Ale je to jednoduchý těma X-kama a je to odladěný na telefon s klávesnicí. Pak jsou za zmínku jako prostě stojí další. Existuje nějaký čas Simple X Mobile. Existují určitě, prostě já jsem běžel třeba XFCE 4 na telefonu, protože proč ne, možnosti tu jsou. Tak. Poměrně velká věc, jak jsem říkal, nebo jak byl psaný v nějakém úvodu přednášky, ty základní věci už fungujou, jo, ono to telefonuje. Dokonce i N900 telefonuje. Dobrý. Ale třeba nahrávání videa je stále ještě problém. Zkusím trochu vysvětlit, proč. My máme v Linuxu podporu, která se jmenuje V4L2 a k ní patřící knihovnu. Jenže ta dělá na televizní karty. A moderní moduly jako v telefonech už nejsou televizní karta. Televizní karta má výhodu, tam máte nějakého profíka, zdravíme AV Silicon Hillu, který prostě to nastavil a má tam prostě zaostřeno, má tam exposure a white balance a clonu a tyhle všechny věci. A prostě jde vám profesionální videosignál v nějakém rozlišení. Vy ho prostě jenom zapíšete na disk. To je LIB4L2. No, pak vznikly nějaký webcamy, to se připravovalo USBčkem, ale tím, že to rozhraní bylo definované, tak většina těch kamer je chytrý senzor. Ten chytrý senzor se snaží udělat to samé, co dělal to televizní studio. Zaostří, nastaví auto exposure, auto white balance a chytrý věci dělá on. A dokonce vám klidně dá JPEGy, jako jo. Možná dokonce i motion JPEGy nebo něco takového. Každopádně prostě to kvůli tomu USBčku, po tom USBčku je těžký tahat prostě raw data ve velkém rozlišení. Takže to prostě dáme JPEG a to je super. A ono to vlastně je super, je to jednoduchý na podporování. No jo, jenže. Je to plýtvání křemínkem, že jo. Najednou máte v té kameře nějaký výkonný křemík, který počítá JPEGy. Když máte tu kameru jednu, ještě by se to možná snesli, jenže v běžném moderním telefonu máte kamer kolik? 5, 3, 4, jo, prostě poměrně hodně. Kdyby byla každá prostě takhle jako, tak jo, jako čím víc kamer, tím víc Adidas dneska, prostě to bylo velký plýtvání křemíkem. Má to i jiný důvody, jo, když máte tu kameru chytrou, tak ji odladil výrobce a odladil ji nějak, typicky blbě. Když máte hloupý senzor, ladíte ho vy, můžete udělat lepší práci. Máte výkonnější CPU, můžete si s tím víc vyhrát. No jo, ale Linux na to prostě není připravený. Takže ano, v kernelu už ta podpora začíná být, ale teď potřebujete, a to je netriviální kus kódu, udělat to zaostřování white balance a expozici a možná další věci, které jsou moc složitě, to bych je zmiňoval. Potřebujete to někam dát. Vznikla LibCamera. LibCamera tohle chce dělat. LibCamera je bohužel projekt, který sponzoruje Google a je to na něm trochu vidět, protože oni jako jejich jako hlavním cílem je, aby nenaštvali komerční firmy.
Takže Libkamera se snaží mít jako být open sourceová, oni nejsou zlí, ale mají tam jako schválně udělané rozhraní na binární moduly, které budou dělat to chytré věci. Což prostě tu kameru dělá, Libkameru dělá hodně složitou. Na druhou stranu vypadá to, že svět se na Libkameře asi shodnul. Takže to je budoucnost. Ta tu ještě ale jako úplně není. Tak. Ale jsme mohli fotit na nějakým teda Pinephoneu, který prostě už lidi mají a tím pádem by na ně asi fotit chtěli. Tak vznikají projekty, jako jsou Megapixels, což je prostě přímý použití kernelových rozhraní. Jo, děkuji. Přímý použití kernelových rozhraní na focení, jo. Tak se to dělat nemá, že jo. Aplikace by neměla dělat prostě ty chytrý věci, ale prostě chtěli fotit, tak fotěj. A je dobře, že fotěj, protože prostě bez toho bychom se nikdy neposunuli dál. Tak. Megapixely jsou teda dělaný na chytrý senzory, jenže my máme i hloupý senzory. Takže vzniknul fork Megapixelu, jmenuje se Millipixels, který už používá Libkameru, no, ale nepoužívá ji správně. Moje chyba, jo? Hrdě se k tomu hlásím. Chtěl jsem, aby Librem 5 fotila, tak jsem to prostě zbastlil. A protože dohodnout se s vývářem a Libkamery je obtížnější, tak jsem se radši dohodnul s vývářem a Millipixelů a udělal jsem to tam. Je to na špatném místě, ale mám prostě ukázku, že to funguje a chtěl bych to někdy dodělat. Jo? Je tady velký problém, jako velká věc, o které jsem ještě nemluvil, a to je nahrávání videa. Vy se můžete dívat na nahrávání videa, jakože to je prostě, že vezmete ty snímky a prostě je uložíte a to vám projde u krátkých klipů, ale ne u dlouhých klipů. Když nahráváte další video, potřebujete to stihnout zkompresit, než to uložíte na finální storage, no a na to potřebujete bohužel rozjet ten hardwareový encoding. Bez toho to půjde špatně. Takže Millipixels umí focus, white balance a exposure, umí nahrávat video, ale prostě pouze krátký video. No. Kodování videa bude ještě jako legrace. Tak, distribuce. S tím, že vyšel Pinephone, všichni si uvědomili, že to už se tak blíží použitelnému telefonu, že to prostě všichni chtějí, takže každá distribuce, která za něco stojí, prostě má verzi na Pinephone. Mobian, nebo prostě pro mě je Debian jasná volba a Mobian byl jeden z těch prvních, takže tohle bych asi jako doporučil. Na druhou stranu, pokud pracujete pro jinou firmu nebo jste jejich fanouškem, tak SUSE má stránku, kde vám řeknete, jak to nainstalovat, a Fedora taky. A Ubuntu taky. Takže prostě vyberte si asi distribuci podle vašeho gusta. Co by se mělo zmínit, je PostmarketOS. To je nějaký Alpine, což je nějaký, to je taková divná distribuce, má to spíš teda mašina na výrobu distribucí než distribuce, hodně flexibilní, ale pokud máte prostě požadavek na speciální hardware nějakého toho Qualcomma, tak možná ten PostmarketOS je správná volba tam. Tak, jo. Já si myslím, že open source je dobrá volba, ale někdo si myslí, že se dá práci si ulehčit tím, že použiju nějaký closed source části. Možná mají pravdu. Takže na to je ta Yola Sailfish. Ty dělají prostě, mají komerční firmu, která má distribuci, která je kus open source, kus ne. Je to za prachy, mají tam některé části, ze kterými se mi jako hodně nelíbily, ale prostě to možná dává smysl, pokud chcete prostě Linux a hned na nějakého soňáka. A pak je to Ubuntu Touch. Tam asi nemůžu říct, že to není open source, ale je tam schovaný malý Android vevnitř, což jim zase dává jako velké možnosti, které prostě ty ostatní nemají. Jo, můžou běžet na nějakých
Aquarius cosi. Prostě byly telefony s Linuxem, které se prodávaly z Ubuntu, který teda běží na Libhybris, což prostě je divný design, ale na druhou stranu vlastně proč ne, pokud dělám aplikace a ne kernel, tak mě to nezajímá. Já dělám kernel, aby se to jako, já to nedoporučuju, jo, ale prostě jsou tu, je dobrý o nich vědět. Tak a poslední, koho bych měl zmínit, je MIMO Leste, který prostě od top 900 tudy prostě udržují MIMO, protože toto. Tohle teda je open source, ale tím stářím je to trochu odlišný od těch ostatních distribucí, jo. Prostě Mobian je výrazně jiný než MIMO Leste. Protože všechny ty rozhodnutí, co jsem ukazoval předtím, jsou opačný. Prostě MIMO Leste má Wayland, kecám, MIMO Leste má samozřejmě X11, Mobian má Leste a tak dále. Každopádně na Droid4 nebo na N900 tohle je jasná volba. Telefonuje to, jsou tam nějaké ostré hrany kolem nabíjení třeba maličko, ale v principu jako jde to prostě nainstalovat a používat. A i to nabíjení funguje, jenom prostě mně se nelíbí, že mi to, on jako nabíjí, a pak nabíjet přestane, a pak zase začne, a zase přestane. A to by se možná dělat jako nemělo té baterii, jo? Ale prostě základně to funguje. A ono nabíjení dělat správně je asi těžký. Tak, tohle je reklama na PinePhone, takže doporučuji PinePhone s Mobianem. A telefonuje to a zprávy fungujou. Šlo by to použít jako primární telefon, pokud by mi nevadilo, že se mi nevejde do kapsy. Firefox funguje a je použitelný, včetně víc jako přehrávání videa. Tak Noma je tam použitelná, nebo ten Posh. Bohužel prostě ten telefon potřebuje spolupráci výrobce aplikace, takže pokud budete chtít používat asi GIMP, tak ho asi pustíte, ale možná, že mobilní verze GIMPu by měla vypadat jinak. Jo, než GIMP poštěný na tom. Já nevím, v jakém stavu je GIMP. GIMP je příklad, jo? Ale prostě ten telefon má přece jenom displej otočený takhle a to rozlišení je malý. Takže, nebo to je složitější o tom za chvilku, prostě aplikace potřebuje přizpůsobit. Pokud jste autor aplikace, prosím, přizpůsobte ji. Zvláště, že to je aplikace, která dává smysl použít na telefonech. Je tam použitelný výdrž ve standby, je to i přiměřeně stabilní, to neznamená, že mi to nikdy nespadlo, ale jako jsou i horší. A dá se do toho třeba SSHčkovat dovnitř, vždy doporučuji na nějaký vývoj a tak podobně. Poměrně ostrá hrana, ale tam to je u většiny moderních telefonů je, že ono to usíná. Ty telefony dneska, aby měly dobrou výdrž, tyhle ne, tyhle jsou líp udělaný. Ale všechno moderní prostě se suspenduje. Takže pro běžný telefonní používání to nevadí, ono přijde hovor, on se probere, rozsvítí displej, všechno v pořádku. Ale co třeba potřebujete mít speciální aplikaci na budík, protože pokud prostě budík nakodujete jako sleep x hodin středník MP3 player, tak hádejte, co se stane. Usne to, prostě vy se probudíte v 10, mě se probudíte v 8 a jak má telefon probudíte tlačítkem, on začne hrát, že jo. To je výsměch. Jo, takže tohle zase prostě, ale tímhle směrem svět spěje, jako jo, takhle se to dělá a prostě řešení bude, že aplikace na buzení bude mít podporu pro RTC hodiny a objedná si alarm od RTC systému. Takže je potřeba vydat si správnou aplikaci pro budík, protože sleep už to prostě nezachrání. No a to samý má SSH server, vy se, jste tam připojený, kompilujete, no jo, a telefon nevidí nějakou aktivitu, že jo, prostě toto, takže vám prostě usne. Jo, jednoduché řešení je nastavit power managementu, že v případě prostě nabíjení nemá usínat vůbec například. Jo, chtělo by to lepší řešení. Tak, co není super, je to pádlo, CPU máte 4-jádrovej, ale na gigahertzu a kousíček, foťák je spíš nějaká webkamera, kvalitou i designem, USB konektor je nějaký trochu divnej. Jo, normálně
prostě to USB-C funguje, že to tam jako nějak jako drží. Tady to zdá se prostě má problém s kompatibilitou s některýma kabelama. Nabíjení by šlo nějak jako asi vylepšit. Jo, zase to má takovou tu běžnou neduhu. Prostě moderní zařízení se nenabíjí, pokud nejsou nabutovaný. Jo, to by si na Windowsech nikdy nedovolili. Že tato zřejmě vám prodali notebooka s DOSem, který by se nenabíjel, dokud by tam nebyl nabutovaný Windows XP. To nedává smysl. No, bohužel u telefonu je to normální. Tak, co je horší, čitelnost na přístupními slunce je dost mizerná. Jo, jako to mi asi vadilo. Prostě to nepůjde jednoduše opravit. Klávesnice se teda dá dokoupit jako externí hardwareová, ale ta virtuální není nic moc. No a doba aktivního používání je něco kolem třeba 2 hodin, což není nějak úžasný, jo. Na druhou stranu, ono, já nevím, prostě pokud bych tam neměl Linux, tak bych to 2 hodiny nepoužíval, že jo, protože co bych s tím dělal. Ale když tam Linux mám, tak to prostě používám, no. Kvalita hovoru je spíš postačující, ale jako, jo, dobrý. Handsfreečko jako bych chtěl možná vylepšit. Citlivost na signál, taky ty jako telefony mívají i lepší. GPSka je vyloženě slabší. Jo, jako je funkční, ale doporučuji mít tam AGPS a stejně to jako není moc skvělý. Tak. Je spousta práce, kterou je potřeba udělat. Jo? Nějaká práce je pro aplikace. Ten display sice hardwareově je 720x něco, ale kvůli high DPI problémům aplikace vidí 360x720. To už jako je hodně málo. V klávesnice bych chtěla vylepšit nebo zahodit a napsat nová, protože prostě zabírá moc místa. A shell prostě na virtuální klávesnici téhle kvality fakt není nic moc. Tak, že chci na telefonu Linux a ne Series 40 nebo Androida, je proto, že bych to chtěl trochu asi skriptovat. A chtěl by to nějaký GUI systém na skriptování. Nejlepší, co jsem potkal, je GTK, Python PyGTK, ale šlo by to o hodně vylepšit. Lidi používají nějaký dialogový systémy, myslím, že se to jmenuje vyloženě Dialog, nebo a jsou i grafické verze, to taky skřípe. Jo, věřím, že by to šlo udělat líp. Možná dokonce to Espruino z hodinek, o kterém jsem mluvil před hodinou, je lepší než to, co prostě se teď vidí na telefonech. Tak, jo, a jsou tam nějaké další problémy. Automatická korekce jasů bych chtěla vylepšit. No a složitý telefony mají potíže, vy tam máte LTE modem, máte tam 2G přijímač, nemáte Volta, jo? Voice over LTE je poměrně těžká věc, kterou jako nevím, jestli někdy blízko uvidíme. A tím pádem třeba vy vidíte, prostě vám to ukazuje 4G, prostě plný signál, paráda, jako, jo? A chcete telefonovat, vytočíte číslo, no jo, ale najednou se objeví 2G a 0 čárek. Aha, vy se nezavoláte, jo. Tohle zase není úplně jenom u PinePhoneu, ale prostě moderní telefon, když tam máte víc těch rozsahů, tak prostě je to komplikovaný najednou, jako jo. Prostě to, že máte signál na 4G, neznamená, že můžete telefonovat. Smůla. Tak. Co s tím, jak pomoci? Strašná spousta díků patří Purismu, protože Purism prostě tohle začal tu druhou vlnu, jo. Byli tady nějaký amatéři jako Máemo Leste, kteří se snažili v komunitní skupině prostě udržovat prostě N900 a její napodobeniny. Jo, tohle v podstatě je 900 v jiném obalu. Malinko lepší, novější hardware. A přišel Purism, začal vydávat prostě ten Librem 5 a začalo to znova prostě. A všichni už teď vědí, že distribuce musí mít verzi pro telefony, desktopový prostředí už vidějí, že prostě je to potřeba a za to může Purism, jo. Pošle zem nějaký prachy. Kupte si Librem 5, pak někomu věnujte. Kupte si od nich nějakého notebooka nebo servera, prostě jo, je potřeba, aby Purism fungoval dál, protože jsou to skvělí lidi, kteří za tohle můžou. Kdybyste nechtěli vyloženě sponzorovat, kupte si telefon od Pint 64.
Jo, oni mají menší výdaje, protože prostě to prodávají, asi jsou jako ziskovější. Takže ty prachy možná potřebují míň, protože prostě oni nedělají jako tolik práce pro svět, ale zase mají jako použitelnější hardware. Jo? Pokud budete chtít telefonovat s svým telefonem, tak si nekupujte Librem 5, prosím. Jo? Librem 5 je development board, který je přenosný. Jako, jo? No ne, jako tak to je, jako, jo? Možná tak jako i inzerujou. PinePhone už je něco, co se blíží telefonu. Android prostě samozřejmě budete mít jako několika násobek výkonu na procesorech třeba. Na druhou stranu, než tam rozvojedete kernel a než to začne fungovat, tak zešedivíte a ten telefon bude na vyhození, jak bude starý. Takže prostě pokud jako nejste kernelový hacker, tak doporučuji prostě si koupit telefon od Pine 64. Pravděpodobně už ho někde seženete i jako z bazarovej, jo, protože ty prostě ty lidi čekali zázraky se nedějou. Je to prostě použitelný, ale kdyby Samsung přišel prostě s PinePhonem, tak se mu recenzenti vysmějou. Jo, prostě není to Samsung S10. Tak je potřeba nějaké testování. Testování je poměrně důležitá věc, protože na těch telefonů jsou mraky, tak se ty věci mají tendenci rozbíjet. Jo. Proto třeba vidím jako velký přínos v těch megapixlech, protože tím, že prostě ten, kdyby ta kamera se nepoužívala vůbec, tak se časem prostě sama rozbije. Hodila by se nějaký vývoj, dokumentace, překlady a pokud vy vidíte, tak nám prostě pomožte, je tam spousta práce na kernelu, i když už jako na tom PinePhoneu třeba toho dost jako většina funguje, jo, tam už je jako skoro hotovo, ale udržování je taky práce. Kdybyste ale chtěli podporovat prostě nějakého toho Androida, tak tam je práce neomezeně, prostě jsou mainline jako určitě uvítá. Distribuce práce neomezeně, na druhou stranu distribuce jsou tak jako mají nějaký peníze, takže trošku věříme tomu, že už tohle už se bude dít i samo, že prostě uživatelé donutěj, takže tam jsem trochu optimista. A pak samozřejmě aplikace. Jo? Pokud jste vývojář aplikace, tak vývojáři těch prostředí se teď snažejí. Když máte aplikaci prostě jako třeba MailView klienta, tak typicky na desktopu budete mít vlevo nějaký seznam jakoby účtů, pak tam budete mít seznam jako mailů a pak tam budete mít ten mail. A je jako tendence prostě na telefonu chcete mít jakoby tři, jako jenom jeden seznam, a nějakým taháním mezi tím přepínat, že jo? A teď je tendence prostě, jmenuje se to Advaita, pravděpodobně GTK4, prostě mít jako jednu knihovnu, která samočinně, když to zmenšíte takhle, tak vám prostě přejde z toho třípanelového zobrazení do toho jednopanelového. Takže prostě pro vývojáře aplikací se to jako ulehčuje. Na druhou stranu prostě na těch telefonech jsou jiný zvyky, že jo, na PCčku prostě, když máte menu ovládaný myší, takový to pop-down, to je celkem běžný, zase animace tam moc běžný nejsou, na telefonech je to opačně, že jo, takový ty pull-down menu se tam prostě nedělají, na druhou stranu animacema se tam všichni baví, jako jo, takže tady prostě je spousta práce i pro vývojáře aplikací. Tak, já myslím, že jsem řekl jako, jo, vlastně neřekl, mám sen, je takovej ten známý for, prodám ruský mobilní telefon, značka, i s podvozkem. A jako já už podvozek mám, ten podvozek má 500 kilo, jmenuje se to Kůň, je to teda dost chytrý zařízení, ale v podstatě prostě tenhle telefon už je skoro nekompatibilní s koněm, jako jo. Ono je to velký a křehký a prostě já nepotřebuju bruzdat internet z koňského hřbetu. Jo, chtěl bych něco, co je open source, chtěl bych si to řídit, prostě fakt mě nestačí Java Millennium Edition, opravdu jako ne, ale chtěl bych něco jako relativně malýho, jo.
tohle ještě se dá vzít na koňský hřbet, ale kdysi dávno, tohle má asi 150 gramů odhadem, ale kdysi dávno měli telefony, které měly 80 gramů nebo 60 gramů. Ty firmy v tom závodily a já bych jako znova chtěl malý telefon. Netrvám na Linuxu. Jo, myslím, že Linux je asi dobrá volba, protože tam asi chci, prostě do toho telefonu se to vejde, ale kdyby byl telefon založený na Espruinu nějakým nebo na něčem takovým, tak se s tím klidně smířím. Kdyby si někdo něco takového děláte, tak prostě s vámi bych asi chtěl mluvit, protože ten hardware si asi sám nevyvinul a asi to jako je hudba budoucnosti, jo, ale prostě chtěl bych. Možná to vlastně jsou nějaké chytré hodinky, protože prostě hodinky asi mají být malý. Možná by se mi úplně nejvíc líbilo mít prostě chytrý hodinky a pak mít jenom prostě někde prostě telefon a sluchátko, prostě, který bych ovládal z těch chytrých hodinek. Nevím, jo, ještě jako nejsem úplně rozhodnutý. Každopádně prostě chtěl bych malý telefon a Nokia 6230 se mi vlastně docela líbila. A vlastně bych možná zpátky chtěl jako něco takového jenom jako v maličko modernějším hávu. Jo, oni nějaký ty telefony se prodávají, je tam nějaký potomek Firefox 8, ale prostě není to úplně open source a vlastně o tom jako až tak moc nevím. A někde bych se chtěl podívat. Tak jo, tady jsou nějaký odkazy a dám asi nějaký prostor na otázky. Poprosím otázky do mikrofonu, aby nás jako viděli i lidi, co nás sledují vzdáleně. Tak díky. Máme nějaké dotazy v sále? Tamhle jeden? Já bych se rád zeptal, slyšel jsem už někdy v loni nebo předloni, že jakési API pro Linux pro spouštění nebo používání androidových aplikací. Wow, tak jako takhle. Teoreticky by mělo být strašně jednoduchý pouštět androidové aplikace na Linuxu, že jo? Android je přece open source, že jo? Ale ono to tak prostě není. Ten Android je tak mizerně zbastlený kus divného softwaru, že ani to, že je open source, prostě jako nám prostě ho neumožňuje snadno emulovat. Je spousta různých pokusů. Pro ty telefony by se to hodilo, protože oni mají nějaký banky, mají tendenci vám prostě dát androidovou aplikaci. A jsou opravdu jako různý prostě pokusy, jak to udělat, jo. Někdo máte CDčko prostě s Androidem, který vlastně nabootujete jako distribuci na PCčku a moc to nefunguje, jo. Pak jsou různý pokusy o kontejner, zase to moc nefunguje. Pak jsou různý pokusy o emulátory na různý úrovni. Nemyslím si, že by byla nějaká schoda prostě v tom, že jako který je ten správný, kudy vede cesta do budoucnosti. Jo, ty lidi to řešejí, ale já je úplně nesleduju, protože toto. Samozřejmě vy můžete prostě pustit Androida na QEMu, že jo, ten Android tohle zrovna umí. Jenom to nebude moc rychlý, jo, jako fakt jako možností je přehršel, ale nevím, která je ta správná v tuhle chvíli. API asi jako není potřeba, že jo, je to prostě nějaký virtuální stroj, nebo je to nějaký kontejner a najdete i virtuální stroj, i kontejner, i to může běžet na hardwareu, jenom prostě oni ten Android jakoby prostě běží dál dopředu, nebo prostě nějak není tam dost prachu, dost zájmu, dost sil na to, aby se to nějak stalo, no. Vy jste to už nakousnul s tím, že jste zmiňoval odvěký problém drop-down menu na dotykových obrazovkách. Já bych se chtěl zeptat, jak vypadá, jakým způsobem je vystavený API od dotykových obrazovek, jestli se tam dá emulovat, jestli se vývojář může dostat do stádia, kdyby emuloval nadnášení myši, hovering, při zvednutím prstu. Protože vím o dvou telefonech, který tohle to dělali, Samsung Note 3 a Samsung Note 4. Jo, tak tohle upřímně nevím. Takhle, jako vývojář se asi dostane na ledaskam, ale jestli tohle někdo dělá a používá, v podstatě netuším. Oni ty...
Jako, že jo, různý pokusy jsou, otázka, jestli to je dobrý nápad. Jakoby. Já třeba jsem dělal to, že jsem měl, řekl jsem, že to není touchscreen, ale že to je touchpad. A potom mám myší kurzora, můžu prostě dát, ale prostě jinam a tam takhle s ním jako jezdit. Jo. A můžu mít i levý a pravý tlačítko myši. Někde prostě třeba na volumu. Takže jako samozřejmě možností je spousta. Na druhou stranu myslím, že není běžný, že by hardware uměl detekovat prst na obrazovkou. Jako užitečným způsobem. Fakt nevím, neviděl jsem to dělat. Jako ten Note to zjevně umí, jako jo, jenom prostě běžný hardware to neumí. A že bychom se asi, jako cílem je mít tam jako pohodlný ovládání na takovém displeji, no. Takže netuším upřímně. Tady, tak, jo. Nevím, jestli kdo z vás byl první, tak začneme tady. Je blíž. Já jsem jenom chtěl podotknout, že ta aplikace na běhání Androidu mě přišel docela použitelný Unbox, který běží přes LXDčka. Jo, takže tady máte doporučení na Unbox, jako slyšel jsem o něm, osobní zkušenost nemám a já se dual bootnu, když tak, jo, takže... Já jsem se chtěl zeptat, jak jsou na tom XK s těmi dotykovými displejema, protože já jsem zaslechl, že nefungují moc dobře a proto se většinou na těch mobilních institucích používají LED. To je v podstatě asi pohádka. Jako, oni se používají proto, že prostě můžem. OK, díky. Jo, jako ty dotykový displeje nejsou problém, prostě dotykový displeje něco opravdu jednoduchého, že jo, a i ten multidotyk podle mě chodí. Jo, Wayland se používá z toho důvodu, že Wayland je prostě lehčí, prostě to jsou XK bez těch bordelů. Takže všichni chtějí zahodit bordel a prostě přechod na telefon je úžasná chvíle, ale myslím si, že XK jako fakt nemají problém s dotykovým displejem. Jo, jako jiná věc je, že jako běžná XK aplikace ten problém má, že jo, protože prostě mám takhle velký prst a běžný menu prostě netrefím, no. Tak ještě máme případně prostor pro poslední dotaz, jestli se nějaký objeví. Tamhle? Vpravo nahoře? Jo, vidím, už vidím. Ani ne tak dotaz, spíš další tip. Jak jste zmiňoval ty malé telefony, tak jsem našel náhradní desku do Nokia 1680. Jmenuje se to Linkia. Oficiálně je to obsoleted, ale asi jako měsíc, takže hrát by se s tím asi dalo. Dobrý, děkuji, podívám se. Jako, zajímavě. Tak jo, já vám moc poděkuji za pozornost. Kdybyste se chtěli přijít podívat, tak tady mám trochu hardwareového šrotu, který jako se na ně dá sahnout. Takže...